Ahoj, zdraví vás Trix a vítám vás u dalšího videa ze série Úvod do programování AVR v jazyce C. Na začátek tohoto videa bych se chtěl omluvit za menší chybu, kterou jsem měl v předchozím videu, a to bylo to, že jsem řekl, že řada AT32 se už nevyrábí. Ono je to trochu složitější, ona se vyrábí, ale už to zřejmě není ta původní řada, jsou to prostě nějaký novější procesory, které se nazývají AT32. Tak a teď už můžu přejít k samotnému videu. Budeme se zabývat třemi tématy. První jsou proměnné, s tím souvisejí datové typy a potom ukazatele. První věc, kterou tady mám, jsou proměnné a datové typy. V minulém díle jsme si ukazovali, jak se dělí paměť, že se adresuje po bajtech a tak podobně. A aby jsme nemuseli adresovat paměť sami a aby jsme nemuseli hlídat, jestli nepoužíváme dvě adresy dvakrát, jestli se nám nepřekrývají adresy a tak podobně, tak to zajišťuje jazyk C automaticky pomocí proměnných. Proměnná je pojmenovaná část paměti určité délky a tu délku určuje datový typ. Máme tady základní datové typy, což jsou uint 8t, uint 16t, uint 32t a uint 64t. Ty asi nemoc překvapivě jsou délky 8 bitů, 16 bitů, 32 bitů a 64 bitů, což je samozřejmě to stejné jako 1 byte, 2 byty, 4 byty a 8 bytů. A potom tady máme znaménkové typy, to jsou typy s podporou záporných čísel a ty jsou vždycky to stejné, akorát před nimi není to U znamená jako unsigned. No a teďka přichází ta komplikovanější část, on totiž jazyk C původně byl navržený tak, že ty typy nebyly přesně dané a nebylo přesně řečeno, jestli typ int je 32 nebo kolik to vlastně je. A takže máme i názvy, které jsou závislé na platformě. Já bych tady nejradši vůbec neuváděl, ale bohužel se pořád používají a i ve spoustě kódu, který uvidíte na našem kanálu, se používají. Takže tady zmínit musím. A na AVR-ku je to tak, že uint 8t je to stejné co unsigned char, uint 16t je to stejné co unsigned int, uint 32t je to stejné co unsigned long, uint 64t je to stejné co unsigned long long. A ty typy, které jsou se znaménkem, tak jsou to stejné, akorát předtím není to unsigned. Kromě toho by bylo dobré zmínit, že když napíšete pouze unsigned, tak to znamená to stejné, jako kdyby to bylo unsigned int a takové srady jsou tam ještě další, ale to asi teďka není důležité už. A potom máme typy pro čísla s desetinnou čárkou, což jsou float a double. To, jak ty čísla vypadají v paměti, to si zmiňovat nebudeme, to si když tak vyhledejte. Ono to není nějak jednoduchý. Důležitý teďka pro nás je, že oba typy mají 32 bitů. Tak teď se podíváme na jejich rozměry. Nejvyšší hodnota typu bez znaménka, to znamená unsigned integer, uint 32t, uint 16t, uint 8t a tak podobně, tak je 2 na n tou minus 1, kde n je vždycky počet bitů. Proč to tak je, pokud znáte trochu kombinatoriky, tak vám to určitě dojde, protože od 0 do 2n minus 1 je samozřejmě přesně 2n různých kombinací. A z tohoto můžeme odvodit, že je například proměnná typu uint 16t, která má 16 bitů a její nejvyšší číslo je prostě nějaký počet x jedniček, 16. To je o jedno menší než 2 na 16, což je číslo, které už se nám tam nevejde, protože má o jeden bit víc. Jak vidíte, tu jedničku nalevo, to je on. Takže nejvyšší číslo je 2 na 16 minus 1, což je 65535. Toto číslo možná znáte. Je to známé jako nejvyšší hodnota 16-bitové proměnné, která se používá velice často. A u typů se znaménkem je nejnižší hodnota minus 2 na n minus 1 a nejvyšší hodnota 2 na n minus 1 minus 1. A z tohoto zase můžete odvodit ten celkový počet kombinací 2n, který je samozřejmě všude stejný. A když dosadíte třeba za n8, což je proměnná typu int 8t neboli char,
tak získáme, že její nejnižší hodnota je -128 a nejvyšší hodnota je 127. Typy double a float mají plovoucí desetinnou čárku, to znamená, že vlastně určíte to číslo a potom do něj jakoby nastřelíte tu desetinnou čárku někam a to vám způsobuje to, že ta jejich maximální hodnota může být obrovská, ale samozřejmě se zvyšující hodnotou klesá přesnost, protože myslím si, že je to na 6 nebo 7 platných číslic vždycky. A ta maximální hodnota double i floatu na AVR je pro zajímavost nějakých 3,402823×10⁸, což prostě jde vidět, že je obrovská hodnota. Samozřejmě při takové obrovské hodnotě už přesnost je malá a nějakých i milion rozdíl vůbec nepoznáte, protože to AVR ho jednoduše nezaznamená. Tady vidíte příklady deklarace proměnných. Na prvním řádku definujeme proměnou typu int 8, která se jmenuje byte, a uložíme do ní hodnotu 127, což je nejvyšší hodnota typu int 8, to není to nejvyšší hodnota tohoto typu, ale prostě mě z nějakého důvodu napadla, asi jsem si myslel, že to ta nejvyšší hodnota je. A potom tady máme deklaraci proměnné typu int 32t, a ukládáme do ní hodnotu 90 000, což když si přepočítáte maximální hodnotu pro 32-bitové číslo, tak uvidíte, že se tam vejde. A potom si deklarujeme zase jinou proměnou, která se jmenuje jiné číslo a je typu float, a uložíme do ní hodnotu 50,2. Důležitá věc u těch proměnných s desetinou čárkou je, že nepíšete desetinou čárku, ale píšete desetinou tečku, jako se to dělá v anglicky mluvících zemích a také v jazyku C, protože čárka dělá něco jiného. Tak další věc, na kterou se podíváme, jsou ukazatele. Ukazatele jsou jakýsi mechanismus, který slouží k tomu, aby jsme mohli adresovat proměnné pomocí adres. A je to udělané tak, že ke každému datovému typu přísluší jeden typ ukazatelový, a ten ukazatelový typ slouží pro ukládání adresy v paměti. Máte proměnu, která je toho ukazatelového typu a do ní ukládáte adresy. A podle toho, jak jsou dlouhé adresy na té vaší platformě, tak takovou délku má potom i ten ukazatelový typ. To znamená, že na AVR je to buď 8 nebo 16 bitů. To, kdy je to co, na to se podívejte do předchozího videa nebo do té prezentace, já si to sám nepamatuju. A důležitá věc je, že název typu se zapisuje jako název toho typu, na který ukazujete, plus hvězdička. To znamená, že když třeba chcete ukázat na hodnotu UIN32T, tak napíšete UIN32T hvězdička. Nebo když chcete ukazovat na hodnoty typu unsigned hard, tak napíšete unsigned hard hvězdička. Když chcete ukazovat na hodnotu typu double, tak napíšete double hvězdička. A ten původní typ není to, jak je dlouhá ta ukazatelová proměna, ale slouží jazyku C k tomu, aby věděl, jak je dlouhá a případně jakého typu je ta hodnota, na kterou se ukládá nebo sníčte. Třeba když máte proměnou typu UIN32T hvězdička a máte v ní uloženou nulu, tak je to adresa 0, ale ukazuje ve skutečnosti na všechny 4 byty 0, 1, 2, 3, protože 32-bitová proměna má samozřejmě 4 byty. Zatímco proměna typu UINT8T hvězdička ukazuje jenom na první byte s adresou 0. Dále si probereme referenční a dereferenční operátor, což je další důležitý mechanismus, který potřebujete znát k tomu, aby se mohlo pracovat s ukazateli. Referenční operátor slouží k získání adresy proměnné a zapisuje se pomocí znaku AND a název proměnné a používáte ho, když si necháte jazykem C automaticky přiřadit nějakou adresu, na kterou budete zapisovat nějakou hodnotu a budete chtít vědět, na jaké adrese to skončilo nakonec, jakou adresu vám tomu jazyk C přiřadil, tak použijete tento operátor. A mám tady takový příklad, že když máte deklarovanou proměnou typu UIN16T proměna, tak její adresu získáte tak, že napíšete samozřejmě AND proměna a tohle se vám kompilátorem přeloží na adresu té proměné. Potom máme dereferenční operátor, ten slouží k opačné věci, když chceme zapsat nějakou hodnotu na danou adresu.
protože kdyby jsme do té ukazatelové proměnné něco zapsali, tak se to nezapíše na tu adresu, ale zapíše se to do té samotné proměnné a přepíše se ta adresa. A ten se zapisuje pomocí znaku hvězdička plus název proměnné, což si nepleťte s hvězdičkou v názvu typu. Je to úplně jiná hvězdička z nějakého záhadného důvodu. Autoři jazyku C použili ten stejný symbol, takže to může být matoucí. A máme tady příklad, když máme proměnou typu int8t, hvězdička, která se jmenuje adresa, a máme v ní uloženou nějakou adresu a chceme na ní zapsat číslo 10, tak zapíšeme hvězdička adresa se rovná 10. Kdyby jsme zapsali jenom adresa se rovná 10, tak přepíšeme tu adresu na desítku. Tak tady máme pár příkladů práce s ukazateli. Pokud jste pracovali s nějakým jazykem, který není založený na C-čku, tak možná nevíte, že dvě lomítka jsou komentář. Takže to radši vysvětlím znova. Když máte někde dvě lomítka, tak jazyk C ignoruje všechno, co je za nima doprava na tom řádku. Tak teď můžu teda přistoupit k tomu, abych popsal, co ty jednotlivé řádky dělají, na což si vezmu ukazovátko. Tady ten první řádek, ten deklaruje nějakou proměnu, která se jmenuje samozřejmě A a je typu u int8t a uloží do ní hodnotu 52. Na dalším řádku si deklarujeme proměnu u A, která je typu ukazatelná u int8t neboli u int8 hvězdička a hned použijeme dereferenční operátor, který jsme se naučili a uložíme do ní adresu, kterou přiřadil kompilátor proměny, která se jmenuje A. Na dalším řádku si deklarujeme další ukazatelovou proměnou stejného typu u int8t hvězdička, tentokrát se jmenuje UB a uložíme do ní natvrdo adresu 0. Reálně, když píšete program, tak do toho natvrdo adresy neukládáte a to z toho důvodu, že tu stejnou adresu může přiřadit kompilátor nějaké jiné proměnné a potom zasahujete do nějaké jiné části kódu a nevíte vůbec do které, takže to je důvod, proč se to většinou nedělá, ale tady pro demonstrační účely to mám. Na dalším řádku zapíšeme hodnotu 50 na adresu, která je v proměnné UB pomocí dereferenčního operátoru, to znamená v tomto případě na adresu 0. Na dalším řádku zapíšeme do adresy, která je uložená v proměnné UA hodnotu 40, to znamená, že toto stejně, jako kdybychom to uložili do proměnné A. Na dalším řádku skopírujeme adresu z proměnné UA a dám ji do proměnné UB, to znamená, že proměnná UB už nebude ukazovat na nulu, ale bude ukazovat tam, kde ukazovala předtím i proměnná UA, to znamená na proměnnou A. A v dalším řádku pomocí dereferenčního operátoru na adresu, která je v UB, zapíšeme 30, což je na rozdíl od předchozího případu zase zápis do proměnné A, není to už zápis na adresu 0, která už proměnné není. Tak to je všechno, doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak dejte like, případně i odběr a budu se na vás těšit u dalšího videa, ve kterém si probereme pole a ukážeme si už snad konečně nějaký praktický příklad. Takže ahoj.